Máme tady dalšího jezdce MX týmu Český Krumlov, Pavla Skalu. Pavle, řekni nám něco o sobě, co děláš, kolik ti je let, odkud jsi? Tak jsem z Prahy, jméno říkal Standa, takže se jmenuji Pavel Skala, je mi 19, chodím na střední školu. Je mi 20 let vlastně, jezdím motocross, chodím na výšku do Brna, na obor management v tělesné kultuře. Bydlím v Újezdě, Lehčíc nad Vltavou. Ahoj, je mi 17 let, jsem z Újezda a studuju střední průmyslovou školu automobilní v Českých Budějovicích. Ahoj, já jsem Honza Teplý, je mi 18 let. Studuju střední průmyslovou školu automobilní v Českých Budějovicích. Tak jsem student, je mi 23 let, mám rád motocross a jsem z Příbrami. Takže je mi 30 let a učím opraváře motocyklů na automobilní škole, to znamená můj koníček je i moje práce. Jak jsi se vlastně dostal k motocrossu? Jak dlouho jezdíš? Jakou máš motorku? K motocrossu jsem se dostal, jezdili jsme se koukat na závody párkrát, pak jsme nějak zhodnotili, že by se nám to líbilo, tak jsme koupili 450 Hondu. Takže začátky byly docela krutý. 2 roky jsem na ní vydržel, udělal jsem si 2 zranění, tak jsme usoudili, že to asi nebude ta správná volba, tak jsme koupili 250 čtvrták do Hondu a na ty jezdím teď 2 roky a budu na ní jezdit ještě. Dostal jsem se k tomu, takže jsme koupili vlastně 85 od sousedů, vzali nás na závody, začalo mě to bavit. Teď pojedu Kavu 2 čtvrtakta a pojedu teď 3. sezónu. Jezdím, teď to bude 3. rok. K motocrossu jsem se dostal, ani nevím, asi přes bráchu nebo přes taťku. Jak? Prostě mě to baví. Tak přivedl mě k tomu táta, protože táto taky jezdil motocross, chvíli sidecary, takže ten mě k tomu vedl, jsem za to rád, co pro mě všechno obětoval. Začal jsem v 16 letech jezdit Zetku, jsem jezdil asi 10 let a potom teprve jsem si koupil japonskou motorku, začal jsem na 125 na Hondě, pak jsem přesedl na 450. Jak dlouho vlastně jezdíš? 8 let, plus minus. To už je pěkně dlouho. Jakou máš vůbec motorku? Tak teď žádnou, jsme prodali. Teď pojedu Kavu 2 čtvrtakta a pojedu teď 3. sezónu. Jedu na Hondě 2 taktů, 2008 rok. Sedlám Zetku 400, kterou postavil můj táta, je to klasik. No a s tím jezdím závody a tréninkovku mám Yamahu 125 rok výroby 90, takže vlastně taky takový. Takže dva veteráni to jsou trošku. Máme doma. A na jaký plánuješ, že by si mohl další sezónu jezdit? Asi Kawasaki 2 takt, možná. Takže silnější třída MX1. A letošní sezónu jsem si připravil 350 KTM, k tomu samozřejmě Zetku ještě. Kdo ti dělá mechanika? Tak koho potkám, nebo mý ruce možná tak. Mechanika dělá hlavně tačka a má vlastně přes týden si to děláme my. Táta, no, to je mechanik. On to umí. Asi nevím skoro ani přes hodinu. Ale tak, to nepovídej. Na kolo, jo, tak. Mechanika si dělám sám. A kdo vám dělá mechanika? Asi táta, počítám s tím. No, tačka. My se v tom taky hrabeme a tak. A co minulá sezóna, jak se vyvedla? Co bys nám o ní řekl? To slyšíte. Tak. Tak první závod nic moc. Druhý je ještě horší. V 3. závodě jsem byl druhý, takže pohárek a 2 dny na to jsem si zlomil ruku. Tak to byl konec, no. No, tak krom nějakých 2 menších zranění to bylo docela dobrý, odjezdil jsem jí skoro celou. Myslím si, že na to, jak dlouho jezdím, na tu výjdu docela to šlo. Minulá sezóna se docela vyvedla, co se týče jakoby výsledků, až na přetržené maso v koleni, co mi přerušilo na konci sezónu a doufám, že mi to nebude letos omezovat.
Sezóna si myslím, že se docela zadařila, absolvoval jsem docela dost závodů, ta fyzička tak nějak držela, jsem s ní v celku spokojený. Dařily se mi nějaký dílčí výsledky. A jaký ambice si dáváš na novou sezónu? Přežít hlavně. Doufám, že aspoň budu obhajovat ty pozice, co minulý rok a uvidíme. No, tak budu spokojený, když přežiju. A nevím, když bude nějaký úspěchy na Bernu určitě, tak by to bylo skvělé. Tak nechtěl bych se zranit, no. Takže ve zdraví vody. Přesně, přesně. Ale to sezóna tak záleží, jak bude škola, protože ve škole to je na prvním místě a když to bude, tak zkusíme jet všechny závody amatér cupu a samozřejmě, když by byla Berna, tak to bylo krásný. Rád bych zůstal zdravý a objel bych všechny ty seriály, který bych rád chtěl jet a ty výsledky uvidíme, no, jak to bude. No, děkuji ti za rozhovor a držím ti palce do nové sezóny a všechno vyjde tak, jak si představuješ. Děkujeme. Taky díky. Jo, dík. Víte co? Díky. Díky moc.